Jím proto, abych žil. Tak s tímto heslem by teď v Tokiu nikdo neuspěl. Koná se tam totiž summit nejlepších šéfkuchařů z 8 zemí světa a jejich heslo zní: žiju, abych jedl. Jedl to nejlepší, co mi tato planeta nabízí. Mistři svého oboru z Austrálie, Británie, Číny, Francie, Itálie, Španělska, USA a Japonska se v rámci tohoto životního kréda rozhodli podělit se navzájem se svými zkušenostmi. A nejen to. Dalším důvodem je pozvednout kulinářské umění v očích celého světa. Podobných akcí totiž šéfkuchaři moc nemají. Ne, není moc kulinářských srazů takového rozsahu, takže tento summit bude mít opravdu mezinárodní dopad. Dobří šéfkuchaři jsou přitom v mnoha zemích pro milovníky dobrého jídla stejnými hvězdami, jakými je pro milovnice filmu třeba Leonardo DiCaprio.